Velmi dobrý start měla Talajová. Talajová vyrazila jako první, teď ale přední jde Portrová a Portrová také vítězí v Jablonci. 7.91, neoficiální čas vítězné Britky, která potvrdila svoje kvality a především tu dlouhodobou skvělou výkonnost. Sběratelka medailí se ukázala jabloneckému publiku a myslím si, že ukázala opravdu velmi kvalitní záležitost. 7.89, výkon sezony a také to znamená, že překonala rekord meetingu, který držela Němka Ujbilová už z roku 1987. Zároveň v tom výčtu Maxim také nejlepší evropský výkon letošní sezony v hale. Tiffany Portrová skutečně zazávodila velmi dobře, porazila v tom vyrovnaném souboji všechny své soupeřky. Tady jsou výsledky. Portrová vyhrála, tam pochopitelně ta tabulka nebyla úplně správně. Portrová byla jasně první.